Strana 61, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Tak si ji přečtem. Piráti chtěli dvě truhly na poklad, obě ve tvaru k opatřit pancéřem, kolik centimetrů čtverečných materiálů potřebovali. Rozměry první truhly, rozměry druhé truhly. Hm, tak tady si v tom musím udělat nějaký pořádek. Dvě truhly ve tvaru kvádru. Tak dobře to vím ještě, co to je. Takže jeden kvádr, jenom náčrtek, tak. A druhý kvádr, tak nějak podobně, tak jeden náčrtek. A teďka, co s těmi rozměry? Jsou tady tři. Jo. Šířka 140 cm, výška 60 cm a dozadu hloubka 80 Centimetru. Tak, a ještě si to tady zopakujeme. Takže, jeden rozměr, šířka, druhý rozměr, výška a hloubka, 70 cm. Tak, a když to chtěli opancéřovat, opatřit pancéř, jo, aha, oni to chtěli obalit nějakým tlustým plechem, aby se do toho nikdo nedostal. Takže, když to chtěli obalit, tak to je povrch, takže já musím vypočítat povrch kvádru, čili S rovná se sečíst obsahy všech stěn a vím, že ty protilehlé jsou stejně velké, takže dvakrát každá ta jedna stěna, obsah té jedné stěny, takže dvakrát tady. To je 140 krát 60, 140 krát 60 plus. A teďka další, tak tato, ta z boku, jenže tady nemám žádné rozměry. Takže pozor, tenhle ten rozměr, to je vlastně tenhle ten rozměr, 60 krát a tenhle ten rozměr, to je vlastně tenhle ten rozměr krát 80 plus. Tak a teďka tady nahoře, to je 80, 80 krát a tenhle ten rozměr je tady. Tak, krát 140. Tak jdeme na to. S rovná se 2 krát 140 krát 60, tak to v hlavě nedám. To musí jít pod sebe. 140 krát 60, násobíme 0, píšeme 0 a pokračujeme dál. 6 krát 0 rovná se 0, 6 krát 4, 24, 4 napíšeme, dvojku přičteme později. 6x1 rovná se 6 a 2 rovná se 8, takže tohle je 8000 400 plus 60 krát 80, tak to dáme, 6 krát 8, 48 a dvě nuly k tomu, 4800 plus a zase něco nádherného, 140 krát 80 nebo 80 krát 140, ale takhle se to počítá lépe, 0, 8 krát 0, 0, 8 krát 4, 32, a 3, 1 nebo 8 krát 1, 8 a 3 je 11. Tak trošku se mi to tady plete. 11 200. S rovná se 2 krát. No a tohle to v hlavě taky počítat teda nechci. 8400, ale musím dávat pozor, abych zapisoval přesně do sloupečku jednotlivé řády. 4800, a pozor 11200. Potrhneme nuly z spoda, nuly taky a teďka 8 a 2 nebo 2 a 8 10 a 4, 14. Čtyřku napíšeme, jedničku přičteme, takže 1 a 1 rovná se 2 a 4, 6 a 8, 14 a jedničku přičteme 24. Takže 24 400, čtyři no a to má být dvakrát. To by byly jenom tyhle, ty a ještě jsou to ty protilehlé, Takže 24 krát 2, 48 a tady 400, 840, 8800. S rovná se 48 800 cm2. Tak to je povrch té první truhly. No a vy, prosím si, vypočítejte povrch té druhé truhly. No a když chcete zjistit, kolik materiálu potřebovali, tak je obě dvě sečtěte dohromady. No, takže puste se do toho, vypněte si video, já vám za chvíli ukážu výsledek. 3, teď vypnout. Tak a teďka jste si to zapnuli, máte vypočítaný povrch i té druhé truhly a my si to jdeme zkontrolovat. Takže nejdřív si zkontrolujeme to, co jsme vypočítali společně, 48 800, výborně. A teďka ta druhá truhla 54 800, máte? No a milí piráti budou potřebovat dohromady 103 600 cm čtverečného nějakého materiálu. Vypočítali jste to? Fajn. Děkuju, děkuji, že jste tohle, ono to bylo docela náročné počítání, ale pokud jste to opravdu zvládli, tak vám gratuluji a umíte prakticky použít výpočet povrchu kvádru.